Tento záběr opět souvisí se sesedáním stavby, ze srubové nebo podobného typu z masivního dřeva. A jde tady vidět jedno z možných řešení, kdy vlastně interiérová příčka v přízemí je dilatovaná oproti stropům, které vlastně se dají dolů. Takže to je to vyřešené jednoduše tímhle kluzným způsobem, kdy interiérová příčka končí asi někde tady a potom je nějaká mezera a zase nějaký nosný rošt kolem těchto trámů, na který je namontována další část sedrokartonu. A vlastně takhle, když ta stavba sedá, to pěkně přes sebe jezdí a mezi tím je nechána dilatace, která umožňuje vlastně bezproblémové zasedání. Je dobré opravdu myslet na spoustu různých malých věcí, že třeba tady nad tohle obložkou musí být nechaný dostatek prostoru, anebo tamhle v rohu, kde je vidět kámen, který už teďka je na hraně, kde už je asi jenom půl centimetru místo a je třeba tyhle ty detaily hlídat, aby zavčasu se dané místo mohlo doladit a nedošlo k nějakým škodám.